Takže dobrý večer. Dobrý večer. Zase my dva s váma všema. Tak a s mým malinkatým noťasem, pač si z něj budeme dneska promítat. A s mým malinkatým iPadem, odkud budeme číst dotazy, které vy nám budete pokládat do komentářů. Jak na Facebooku, tak na YouTube. Nezapomeňte sledovat kanál Fotoškoda a stránku Fotoškoda a Instagram Fotoškoda, aby jsme vám neutekli. Tak. No a dneska to bude, že už se blíží Vánoce, že jo, tak... No, tak určitě, ty... už od loňských Vánoc už se blíží Vánoce. Od těch předloňských taky, ono to letí, člověče. Hmm. No, no, prostě tipy na dárečky, znáte to, že jo. Takový ty věci, které se hodí každému fotografovi a i nestojí... fotografce. Ty taky a nestojí moc. No, nestojí moc, já myslím, že stojí hlavně za to. No, to je právě ono. Hmm. Takový ty praktický šikovný věcičky. Takže my začneme a vykopneme to příslušenství, které si myslíme, že by se vám mohlo hodit, protože my třeba sami ho používáme a vy se mezi tím ptejte. Jednak teda ho sami používáme a jednak jsme si vzali na pomoc článek z našeho blogu, který na tohleto téma dneska vyšel, tak to rozebereme, co tam vlastně kolegové doporučujou a řekneme si, jaký s tím máme zkušenosti a tak. Tak určitě. No a dotazy pište samozřejmě jak na příslušenství, tak i na cokoliv dalšího, co vás bude zajímat. Máme na to zhruba hodinu, jako vždycky. Tak jdem na to. No jdem na to. No. Tak Luďo. Tak, já tady listuji ve článku a začínáme tipama na malý stativy. Používáš malý stativy? Já používám stativy Manfrotto. Beefreachko, GT, karbonový, který považuji za malý, ale šikovný. No, to úplně malý stativ není. Není, no. To je takový normální. Hele, já tady mám stativ číslo 1, Starblitz Alp, mini stativ pro smartphone a nebo fotoaparát. Hmm? Ten je totiž takový boží. Jsou tu takovýhle obrázky, že se tam dá krásně lupnout na to telefon. Mhm. Ale unese to dokonce i zrcadlovku. No jo, tak jako malej stativ je jako super v tom, že ho můžeš mít sebou, že jo? No, no právě. A to, že se na to dá jak zrcadlovka, tak smartfon. Dá se to použít samozřejmě i jako takový ten handle, když chci natáčet videa sebe sama, anebo prostě potřebuji nějakou ručku. Za 600 si myslím, že to je docela pěkná věc. A tady píšou, že ještě o něco robustnější je Leofoto MT03 plus LH25, což pravděpodobně bude označení té kulové hlavy, kterou tady máme, ano. A je vidět, že tenhle ten mini stativek je vymakaný, protože přesně tak, má arku a má i tu panoramatickou stupnici. Prostě když potřebujete fotit panoráma, tak není problém. Mm-hmm. Má takhle parádně skládací nohy. Je pavouček. To je takový hezký pavouček a vypadá teda docela solidně. Mm-hmm. A je tady vidět, že zase i nějakou, ne teda zrcadlovku, ale bez zrcadlovku, takovou tu vlastně střední velikost, což je Sony A7 řada, tak udrží docela bez problémů. No, to jo. A tady výhoda těch malých stativků je, že se dají krásně vzít a na něco postavit. To není asi na to, abych s tím šel fotit nějakou krajinu, když jdu vysloveně na krajinu, ale spíš to, že to mám v baťohu a abych nedával foťák do louže, tak to prostě můžu postavit na takovýhle stativek. No, hlavní výhoda je právě v tom, že to máš furt u sebe a neváží to skoro nic. Hmm. A když chceš ten stativ přidělat na cokoliv, tak je to známá gorila. No, gorila, to je jasná věc. Ty jsou na trhu už vlastně poměrně dlouhou dobu a já jsem to kolikrát zkoušel. To už je model, který se dneska asi neprodává, měl nosnost kolem 5 kg. Jo, a je to super v tom, že se to dá krásně připevnit, já nevím, na větev stromu, na sloup veřejného osvětlení, na zábradlí. A přestože to je vlastně mini stativ, tak díky této variabilitě a těm ohebným nohám,
Tak hele, tady je dokonce fotka tady na té větvi. No, tak takhle já to používám. Popravdě. No, tak se to má používat, ale dobrý je to, že člověk není limitovaný tou vejškou. Já jsem to měl několikrát chycený třeba kolem zrcátka na autě, jo, protože jsem potřeboval prostě v rychlosti něco cvaknout. Vím, že bych to nezvládnul jinak, než to, že ten foťák tam postavím. Hmm. A jak jsou ty auta dneska tak hezky lesklí, tak prostě postavit ten foťák na střechu a doufat, že nespadne, to se mi fakt nechtělo. Jo. Takže jsem to tímhletím přichytil, dal jsem si samospoušť. No a je to. Hmm? No, já jsem ten ministativ, tu gorilu, tak jsem měl jednou na nějaký cestě někde, to jsme byli na nějaký lodi. Hmm. A tam se mi to hrozně hodilo. Jo. No a jsou tady ty větší stativy. Hele, a tady je, co třeba hliníkový stativ od Manfrotta. Hmm. Tak to se koukneme, co nám tam kolegové přichystali. Jo, tak to je takový ten úplně maličkatej a ten je hezký. No, to je totiž taky vychytávka, jo. Když ten stativ je trošku použitelnější, tenhle ten je, ten má tři články, že jo. Takže no, se dá čtyři dokonce. No, teda čtyři sekce noh. Čtyři sekce na třech nohách, takže se dá krásně použít na nějaký už trošku lepší foceníčko, že jo. No, no. Zase na smartfon nebo na malej, foťák bez zrcadlovku udrží bez problémů. Hmm. Na zrcadlovku by to bylo asi docela málo. Ale na zrcadlovku tady určitě budou i nějaký další doporučení, co třeba od Vanguardu. Ten má dokonce dvojnásobně prodlužovací tu středovou tyč, což nevím, jestli bych úplně doporučoval vytahovat, protože víme, že u stativů ta středová tyč je vždycky taková jako vachrlatá. Je to sice pravda, na druhou stranu to není stativ, když jdeš přefocovat slovanskou epopej. To je stativ na to, když to bereš sebou na cestu a potřebuješ malej, ale šikovnej. Jo, ale potřebuješ ten foťák pověsit někam trochu vejš, než u toho ministavu. Když nemáš gorilu, koupíš si Vanguard. Hmm? Tady je potom větší verze. Jo, tak ten už znám. A tyhle ty jsou slušný. Kulová hlava, má to zase destičku od systému Arka. Hmm. A ta středová teď se dá vyosit. Jo, jo. Jo, takže tenhle ten stativ se hodí dokonce i tehdy, když potřebuju fotit něco z nadhledu. Hmm. Typicky kopírovat plochý předlohy, já nevím, fotit knížku, nějaký návod, cokoliv. Hmm. Tak na tohle to je to super. A je to dobrý taky na makrofotografii. Tak, to jsem zrovna chtěl říct. S tím se dají fotit krásný makra. Jo, tím, že ty nohy se dají roztáhnout vlastně úplně do široka, nevím, jestli tady máme tady tuto fotku, tak to je přesně ončo. No. Jo, že to takhle krásně můžete vyosit a dostanete se těsně nad zem. Je na tom poměrně velká zrcadlovka Canon 7D, což znamená, že je to vlastně docela slušně použitelný. No, za 4 táci to je jako docela pěkný. To je super, pěkný. No. On je totiž v akci. Jo? Hm? To jsem si ani nevšiml. Jo, stativ, je tady, ano. Stativ akce. No jo. Víš to, ty čteš rychlejc, než já mluvím. A pak je tady ještě nějaký větší. Alta. A ten nemá kulovku, ten má takovou tu 3D hlavu, což je dobrý třeba pro focení architektury nebo nějakých takových věcí, kde si potřebuji vlastně velmi přesně srovnat všechny tři osy zvlášť. Tak ta kulová hlava na tohle je rozhodně není tak vhodná jako tato 3Dčková. Je to pravda. No. Jinak u toho předchozího stativu, u té Alty Pro 2+, 263, tak to byl ten vyklápěcí, že jo? Tak to je podobný vlastně, jak ty máš, já ho mám taky, to bífríčko od Manfrotta, ale je teda dražší. Je dražší, no. Zas na druhou stranu, já vím, že ten stativ sebou beru častěji a využívám ho hodně, takže jsem si připlatil za Manfrotto. Hmm. Jo, ale kdybych chtěl stativ na lehčí foťák a bral ho sebou jenom někdy, tak jako nebudu za ní dávat takový strašný peníz. Jo. Hele, a už tam máš tu hlavu na nasazení Arky? Nebo? Já myslím, že ta je tam v základu, ne? Na tom bifríčku. Není? Není. Já tam mám, to je volitelný, já jsem si to právě objednal s kulovou hlavou a s tou destičkou Arka. Hmm.
Jo, a já mám pocit, že když jsem ti to kdysi nějak nesl, takže to tam, že jsi to tam neměl, tak právě mě zajímalo, jestli už to máš prohozený. Já skoro přemýšlím o té třícestné hlavě, protože právě občas, když fotím něco, co si chci srovnat jenom tuhle osu nebo tuhle osu a nechci to rozhodit, tak právě ta kulová hlava, jakmile se povolí, tak celý ten foťák vlastně jde 360 skoro hejbat, nebo jako ve velkém jako rozsahu, ale když chci udělat jenom záběr trochu doprava, no tak samozřejmě tou kulovou hlavou to povolím a ten foťák se mi hejbe nahoru, dolů, doleva. Mně se na tom Manfrotu, na té kulové hlavě, a není to teda samozřejmě záležitost jenom Manfrota, dělá to spousta dalších výrobců, ale to je nastavení frikce té hlavy, že si vlastně to hlavní kolečko, který mi povoluje tu kouli, tak tam se dá ještě takhle natáčením takového toho voliče uprostřed toho takového toho bambršťoulu. Je to takový vošťurák a tím se to tak jako že nastaví. Votentuje se to. No jde o to, že když to jako utáhnu, tak i když potom tu hlavní kouli povolím, tak to nesjede samo. Jo, že nesjede to samo, ale zabrat. Stejně, jakmile to otáčíš, hneš nahoru dolů, je to no, jestli, rozhodí se vhodný, takže chci vyzkoušet tuhle tu tří osou. No. No. Hele, a ještě tady máme nějaký special držák na telefon. No jasně, ten musí být. No, a dá se dát na normální stativ. A to teda je velice praktická věc, protože víme, že dnešní telefony dokážou fotit docela slušně a musím říct, že to občas používám čistě pro takový ty dokumentační účely. Když třeba fotím a potřebuji si vyfotit telefonem, já nevím, jak mám postavený stativ a na takový ty ilustrační fotky a je to třeba za špatného světla, no tak si ten telefon dám normálně do této stativové, do toho držáčku a přidělám to doma na velký stativ a fotím klasicky dlouhým časem, takže i v noci za špatného světla se tím telefonem dá udělat slušná fotka, pokud je to na stativu. Tak hele, a máme tady další kategorii a to jsou batohy a brašny. No tak tady to je moje. O tom už jsme se bavili mnohokrát. Hele, tak tady máme Baťuškář. Od Loupra, Fotoactiv TLZ50. To úplně není baťužek, ale to je taková ta klasika pistolová brašna na foťák s jedním nasazeným objektivem. No, ale když budeš mít rozumně velký foťák a k němu takový ten cestovní objektiv, tak mám ověřeno, že tohle to je velmi vhodný. No to je úplně nejlepší, že? Protože to je rychlý, skladný. No a nepotřebuji se tahat 1000 ptákovin, když mám sebou od Canonu 24-240. Jo, což samozřejmě jako není objektiv, který bych si vzal sebou normálně do svého velkého setu, když jdu fotit něco jako zásadního, jo. Ale na ty cesty, když mám sebou velký přístroj s tímhletím objektivem, tak jsem úplně spokojený a krásně se to vejde do takové taštičky. No a já třeba to řeším tak, že já mám nejmenší brašnu, novou 160, myslím, že jsme se tady jsme se o ní bavili, mám ji ve dvou vydáních, jednu starou ošoupanou, druhou novější a právě, že do té nově 160 si dávám foťák jenom s jedním objektivem, ale je to už veliký. Jo, že kolikrát bych třeba tenhle ten balíček bych hodil do baťohů a ta nová 160 už mi tam zabírá strašného místa. Jo. Takže na takový ty vejlety fakt jenom foťák s jedním objektivem, brát samotný foťák je na houby, že jo, protože člověk s tím někde řízne, foťák se lehko rozbije. A no to je předvedu? To je net. Loni jsem takhle rozbil polarizační filtr, letos je to ještě horší. Tak, hele, a další, co tady máme, je, a to je asi můj oblíbený baťoch, jestli to je on. Manfrotto. Vidíte, že nekecám, jo? Mám ho tady takhle přímo u sebe. Parádní. Používám ho úplně běžně na takový ty pracovní cesty, když tam potřebuji mít foťák, noťas, spoustu dalších blbostí, tak tenhle ten baťoch prostě funguje. Jo, ten jsme probírali minule a teď je zase nějaký zlevněný, že jo? No já na to právě koukám, že mě stál teda daleko větší peníze, nebo že by tohle byl nějaká menší. Já si menší, ne? No možná, že...
Ale každopádně je to ověřený systém. Věci od Manfrotta fungujou a jestli jsou v akci, tak bych po nich poměrně dost skočil, protože tam samozřejmě je otázka pak toho, jestli to využiju úplně nebo nevyužiju. Na druhou stranu, kdybych to nevyužil, tak se Manfrotto naprosto nikoho neurazí, když mu to dáte jako dárek. No tak to rozhodně ne. Tohle je jako jeden z nejpraktičtějších fotodárků. Tak, další baťoch, ten už typuju, že bude o něco větší. Bofous. To je vlastně něco podobného. Je to za zhruba srovnatelný peníze, o něco málo levnější. Dá se připnout stativ z boku. A rozdíl je v tom, že tady se nám ten batoh rozepíná vlastně z té přední části. Máš to rád? Ne. Proč? Já mám nejradši, když ten batoh se otvírá ze zadní části, takže tu přední část položím do bahna a to bahno potom si nenacpu na ty záda. Takže já mám... Máš váš na tom baťohu. No to na tom baťohu to mi nevadí, to je jedno, ale já mám rád ty batohy, které se otvírají na zádech. Já teda taky, ale teďka mám spadeno a myslím si, že na některým z našich dalších videí to určitě uvidíte. Mám spadeno na jiný baťoch od Manfrotta, teďka z té nový řady. Mm-hmm. A on se sice odevírá jakože zepředu, ale spousta lidí právě tenhle systém nemá rád. Ráda ta spousta lidí kvůli tomu, že tam do toho může někdo vlízt do toho. No baťohu. Jasně, to je taky jedna z možností. No. No a oni to mají člověče vyřešený tak, že na těch jezdcích mají normálně ocelový lanka a máš tam zámeček pevně přidělaný k tomu baťohu a normálně si to zamkneš a nikdo ti tam nevleze. Já jsem takhle měl jednou takový zamykací batoh. Pak se dělala taková krásná věc, kterou jsem chtěl vyfotit. Měl jsem to zamčený a museli bychom vypípat tady všechny 3 minuty, než jsem to těma roztřesenýma rukama zamkl. Já to prostě nemám rád. Záda jsou záda. No, uvidíme. Já ho budu určitě mít jako na delší dobu, takže jsem zvědavej, co na něj budu říkat. Baťohy od Gica. 30-litrový baťužek, krásnej. A ten teda vypadá, že se bude hodně dobře nosit. Měkký záda. No. Odevírání taky ze zadu. Tak to vypadá hodně slušně. A za 3990, to snad ani není možný. Taky je, pardon, koukám v akci nějaký. No právě, původní cena 5000, teďka za necelý 4. Noťas se tam vejde, hromada objektivů, který ani nebudu počítat. Jedno tělo vidím, druhý tělo vidím. No, tak ten vypadá hodně slušně. A má pěknou barvu, že jo? Ten takový, je to jako, když outdoorovej, no. Když ho v lese ztratíš, tak už ho nenajdeš. No. To je pak dobrý, že zamčenej, protože aspoň ten, kdo ho najde, tak z toho nemá užitek. Tak, další baťoch od Vanguardu. Tady je docela zajímavá tahle ta přední připínací část, pod kterou se dá nacpat třeba bunda. Jo, nebo nějaký takový věci, který člověk nechce vyložně furt tahat z baťohu zase do baťohu, tak po tohle to se dá připnout spousta praktických věcí, které člověk musí mít neustále při sobě. Hele, a používáš nějaký světla? No jasně. Já mám od Fomie takovou tu malou RGBčkovou věc. RGB Mini 12, nebo jak se to jmenuje. Je to takovej úplně mini světýlko, který krásně mi osvítí v podstatě cokoliv, co potřebuju. Navíc je magnetický. Takže já ho beru. Teď nám ho dokonce tady z režie podají. Takže já si tady to pučím. Ono je k němu i spousta příslušenství, jo? Takže se dá samozřejmě štelovat. Nicméně přes USB-C se nabije a díky tomu, že má prvičky, tak se dá s ním úplně jako šíleně si vyhrát. Jo? Například, jako když byste chtěli, já to teď mám samozřejmě puštěný naplno, jo? Ale jako kdybyste s tím chtěli přisvítit něco do boku, je to úplně super. Přihodíte to na auto nebo na něco kolem a tohle světlo já mám úplně ze všech nejradši. A to je docela super i na takový ty efektní malování světlem, že jo?
Malování světlem na Olympusech, to můžeš dělat nekonečně dlouho, že jo? Mm-hmm. Na normálním foťáku si nastavíš dlouhou expozici, ale jako vznikají tím docela zajímavý záběry. Samozřejmě, kdybych chtěl dělat teda jako video, jo, tak si můžem pustit něco takového. Já mám pocit, že tenhle ten efekt v jednom z našich videí jsme použili. Ano, když se kouknete na Toulky českém díl o českých stěnách, tak v jednom místě to tam zablikalo. No každopádně tím, že je magnetický a tím, že se dá velmi plynule regulovat, jo, tak já si můžu, koukněte na to, teď tam mám jenom třeba 15% a můžu tady Luďovi přisvítit, nebo na něj můžu posvítit takhle na 100%. Jo. Proč ne? Nebo si můžeme takhle ze spoda dosvítit, pustit to tady pod nás, proč ne? Je to asi moje nejoblíbenější věc, co sebou tahám, právě proto, že je to tak maličký. Oni k tomu dávají i voštinu a dávají k tomu takový filtr, tak to mám sebou furt. A to taky nestojí moc. No, a nepletěš to s mobilem třeba někdy? Ne. Mně by se to asi stávalo. Já tipuju, že tady bude něco podobného, schválně se koukneme. No vidíš to, od já nevím, jak se to čte, Aputure. My tomu říkáme Aputure, ale asi se to bude nějak číst. Tak tohle je vlastně něco podobného. Taky barvičky, taky rozptylky a cena si myslím, že dokonce snad je podobná, ne? Nevím, mrkně tam na ten Fomej RGB tak Mini 12. Počkej. Jestli je v nabídce. Jestli je skladem, to je totiž jako... Jo. No, tak je o něco dražší ten... Ten Fomej. Mám ho tady. Ale furt je to do 5000, furt je to pěkný dárek. Ten Aputure, nebo jak se to čte, je taky dobrá věc. Ono je to vesměs podobný, co si budem říkat, že jo? Jo, no jasně. Se to liší velmi málo. Důležité je, že se člověk vyblbne. No a to si myslím, že se právě vyblbneš hodně. Když si koupíš tyhle světýlka třeba dvě, tak se dá už docela pěkně nasvítit tím i něco jiného, než jenom jako portrét, ale ten barevný efekt jeden z jedné strany a druhý z druhé strany funguje báječně. Jo. Hmm. To prostě můžeš... Když si koupíš tři, tak můžeš pak ještě osvítit barevně pozadí třeba. No, jasně. Já je používám často na to, že... A když čtyři, tak mi popředí. No, a pořád, ale vem si, jak velký jsou čtyři tyhle světla, jo? No. Vemeš to do kapsy, nebo jo, do té malé taštičky od toho... Proto jsem se dělal srandu s tím mobilem, že ono to je fakt jak mobil velký, jo? No. Uh-huh. Luďovi teďka září do mozku. Trošičku, ale nevadí. Nicméně, tohle to je, jako tyhle ty drobný malý světýlka jsou velmi dobrý, jo. Liší se v různých funkcích, tohle třeba, ten Fomej se mi líbí, že je magnetický, má stativový závit, takže se to dá dát na stativ. Je k němu i takovej ten hajzlík, aby se to dalo dát do sáněk, jo, takže to tam jde přihodit. A třeba na video je to úplně bombastický. To jsem zrovna chtěl říct, krásně. Ale všechny ty světla mají svoje výhody, takže i ten Aputure má svoji výhodu, jednak bude to v ceně, jednak to bude třeba v tom, že může být menší, nebo to bude jiný příslušenství. Je to vesměs úplně jedno. Vyberte si to, který se vám bude líbit. Tak a tady to máme ještě od Starblitzu. Něco. A to je něco trošku jiného. No jo, počkej, ale to je teda nějaká jako hrozná temná komora. Prosím tě, tohleto je úplně vynikající věc, když fotíš malý produkty. Uh-huh. Jo, když potřebuješ, já nevím, fotit, teď nic nenapadá. Něco prstinky malýho, na e-shop. Třeba, nebo hodinky, nebo něco takového, tak to do toho zavřeš a ono se to samo vyfotí. Počkej. Nebo ne? Kam dáš ten foťák? Ne, tady odsaď dám foťák, ano. Tady mi to tady nedá zvětšit. Tady z této strany dám foťák, prstínek dám jako dovnitř. Ano. A tady jsou vidět nějaký ledky. No. Takže se to nasvítí ze všech stran. Jo. A díky tomu, že to je ze všech těch stran, kromě té strany foťáku, bílý nebo podrazný. Tak tam právě nejsou žádný odlesky, jo. V těch malých lesklých věcech. Je s tím vždycky otrava, to víme, že tady my svítíme ledkama, že jo, tak vždycky musíme dávat hroznýho bacha, aby se to tam neodráželo nikde. Jo, a cokoliv, co je vlastně ve studiu, tak v těch odrazech se projeví. Takže, no jistě. Takže tyhle ty věcičky, ty jsou docela šikovní. Samozřejmě tohle nevyužije úplně každej, jakože bych si to vzal na dovolenou sebou, to bych si asi nevzal,
Ale na druhou stranu, pokud bych měl e-shop s nějakýma malejma věcma, to je právě tak ono. Na to je to jako docela dobrý. Souhlas. Jo. Protože nechat si to fotit od fotografů je samozřejmě záruka kvality, ale co si budeme povídat, za 5 000 si pořídit takovýhle mini studio, tak je vlastně vystaráno. No? To je dobrá vychytávka. Je? Tak, hele, a máme tady něco na video. A je. Tak tam budou samý bimbály, ne? Bimbál. Tak tohle je bimbál od DJI. A to je lišedý. No. DJI dělá drony a krom dronů dělá taky stabilizátory, bimbály, gimbaly a tyhle ty věci. A tady tenhle ten OM5 je vlastně Osmo Mobile, nebo jako je to pro mobily dělaný. To znamená, nasetíte tam svého Androida nebo iPhonea, spárujete to s aplikací a v té aplikaci potom můžete se nechat třeba sledovat. To znamená, dáte to někde na zem nebo to nastavíte na stativ a ono vás to bude sledovat. Jo? Ono se to bude hejbat za váma nebo za tím objektem, který chcete, aby to sledovalo, protože to s tím mobilem si povídá. Tak, no. Má to takovouhle vlastně trošku výsuvnou tyč, tyhle ty nožičky a je schopný, přesně jak říká Michal, to fungovat de facto samostatně. Hmm. Ale pochopitelně natáčení videa mobilem, víme, že z gimbalu je to vlastně daleko jednodušší a ty záběry vypadají jako o mnoho lépe, než když se ten mobil drží v ruce. No. Takže tohle to je taková kombinace kapesního a zároveň částečně takového toho polostativu. Ono to třeba krásně dělá i panorámy. Jo? Ono to umí jako s tím mobilem zajezdit do všech stran. No ale pozor, ono to umí nejenom panorámu samotnou, jakože v jedné řadě, ale že to umí třeba 9 fotek poskládat do velkého záběru s velkou šířkou záběru a vlastně i s velkým rozlišením. No právě, takže je to velmi vychytaná věc. Tak. Co tam máme dál? Hele, filtry. No, tak to o filtru jsem mluvil před chvilkou. To je ten, co si rozbil v loni. Loni jsem rozbil BVčko polarizák a tady asi nebudou úplně BVčka. Teda BVčka budou, ale ne polarizáky. Jsou tady ochranný filtry. A ochranný filtry používáš? Já bych to doporučil úplně každému, úplně na každý objektiv. Já bych to doporučil naprosto všem, a proto to sám nedělám. Já tam filtry žádný nemám a vždycky si nadávám, když ten objektiv někomu půjčím, on mi ho pak vrátí zahumusený hrozně. Já to z toho musím škrábat takovým šperlíčkem. Jo? Ne. No. Prostě tyhle ty ochranné filtry nemají měřitelnou jako kvalitativní změnu té fotky. Prostě nezhorší vám to fotku. Jo? No, speciálně ty BVčka jsou vyráběny z optického skla, ze stejného skla, z jakého se dělají čočky objektivů. Tak. Když jsem tam byl na exkurzi a vím, že oni mají naprosto unikátní stroj na to, aby ty skla dokázaly vybrousit opravdu naprosto rovnoběžně, aby skutečně nedocházelo k žádným zkreslením toho obrazu. Tak. A jsou vybavený ochrannýma MRC nanovrstvama, na kterých neulpívají žádný nečistoty. Jo? Takže práh, já nevím, kapky vody a takovýhle věci, to pro tenhle filtr není žádný problém. No a ono i takový ty věci, jako tady náš kolega, co nás tady streamuje, tak ten vždycky veme tu krytku, která je plná písku a šutrů. Teď ji tam nasadí na ten objektiv, že jo? Teď ten objektiv je zeškrábaný. Jo? A měnit přední čočku objektivu, to není vůbec žádná sranda. Jo? To není říkám, jako proč práce tam... buzelou děti. No přesně, vždycky říkám, proč sem nedáš filtr. Jo? No jo, já jsem neměl čas to vybrat. No, tak. No. No, ty filtry, tohle to si myslím, že je asi nejpraktičtější dárek skutečně pro každého fotografa. Protože, jak říkám, to by měl mít každý objektiv. A je velká výhoda, když ten filtr používáte od nového objektivu a nesundáváte ho, respektive sundáváte ho jenom tehdy, kdy tam dáváte jiný, třeba nějaký efektový filtr, no tak ten objektiv potom je jako novej, no, skutečně jako neznečistí a myslím si, že je to dost často vidět i na inzerátech,
když se prodávají použitý objektivy, tak je tam napsáno, od začátku byl použitý filtr, nikdy nebyl sundaný. No, tak tohle, ale je to vidět, že jo? Je to tam poznám. Vidět prostě, no, to je jasný. Ne, filtry určitě doporučuju, takže já si je taky možná koupím. Možná. Jo, napíš Žižkovi. Jenom bych upozornil, že filtry jsou různých průměrů na každý objektiv jináčí, takže až budete vybírat svému fotografovi nebo fotografce filtr, nenápadně mrkněte do té fotobrašny a koukněte se, jaký průměr toho závitu tam je na tom objektivu. Každopádně, pokud budete vybírat, tak se nebojte za filtr připlatit, protože tady se rozhodně kvalita měří a ve chvíli, kdy koupíte nějaký s proměnutím šmejt, tak to neudělá nic jiného, než to, že to bude kazit ty fotky. Jo? Takže zrovna třeba BVčka jsou fakt dobrý, no, a prostě nekazit. Nic lepšího neexistuje, no. To si budeme povídat. Jo, no, takže to, tohle je dobrý, jako koupit něco levného, co je tamhle vyříznutý ze skla, ze skleníku, to bych na ten objektiv nedával, jo, ale jako tohle to nejenom, že ochrání, ale neuškodí, a to je dobrý. Mm-hmm. Hele, a používáš ND filtry? Ne. Já jo. Já docela rád. A máme tady, koukám, sady od Hoji. Hoja je podobně kvalitní výrobce jako BVčko. Liší se tím, že používají třeba jiný materiál pro obroučky těch filtrů, jo, což je asi tak jako nejzásadnější rozdíl. Jinak kvalita je velmi, velmi podobná. Ale tyhle ty NDčka, máme tady různý sady o různých filtračních faktorech. 8, 64 a 1000x a samozřejmě různý průměry, tak tohle si myslím, že je ideální set pro jak focení krajiny, tak focení třeba i portrétů a podobně, protože třeba 1000 filtr, ten dokáže prodloužit expozici o 10 expozičních stupňů, takže můžu krásně rozmazávat, já nevím, vodu tekoucí v potoce, cokoliv, co se pohybuje. Jo, těch 10 expozičních stupňů je jako velká síla. A tyhle ty slabší filtry se používají třeba zrovna pro to focení portrétu. V situacích, kdy potřebuju jakoby ubrat intenzitu světla a potřebuju úplně odclonit objektiv, a expoziční čas, který bych nasadil nebo nastavil na foťáku, tak už nestačí. No, to se stává. Stává, jo, protože některý foťáky mají ty nejkratší časy v řádech, já nevím, 8000 na 16000 na a kratší časy přes elektronickou závěrku. Ale jsou taky foťáky, které mají nejkratší čas třeba 4000. No, anebo 2000. A nebo 2000. Tu centrální závěrku, že jo? No. A pokud potřebuju za dobrýho světla fotit na otevřenou clonu kvůli malý hloubce ostrosti, chci dosáhnout toho hezkýho efektu, kdy je ten hlavní objekt odpíchnutý od pozadí a ten foťák mi neumožňuje použít tak krátkej čas, jaký by byl potřeba, tak tyhle ty filtry se hodně hodí. Takže pokud máte doma fotografa, nebo vy sami jste fotografové a fotografky, kteří si rádi hrajou s různě dlouhými časy a kteří rádi využívají možností svýho foťáku naplno, tak já osobně bych to doporučil. Já používám tu 1000, protože se hlavně zabývám krajinkama a takovýma statickýma věcma, ale musím říct, že kolikrát už mi ty slabší filtry právě chyběly. Mně chybějí nejvíc, když se začíná točit video, protože video je strašně důležitý pro dobrý dojem z toho videa, aby ta rychlost závěrky byla v určitých číslech. To si teď nebudem vysvětlovat, ale zkrátka, když někdo točí video a natáčí o tisícinou sekundy do 25 snímků za sekundu třeba například, tak to video je vlastně složený z 25 snímků, kde je tisícina a v té tisícině je to všechno strašně zastavený. A takhle je to nepřirozený, protože vlastně pak to video vypadá, že je ucukaný jak ze stroboskopu. Jo? Takže my NDčka máme, ale všechny náš rozpočet na ND filtry vyčerpal náš kameraman, který si jich nakoupil celý kufr a furt to tam cpe a dokonce je často kombinuje, jo? Protože když chcete, aby to vypadalo plynule, že se to hejbe a že to má se hejbat, no tak pak je potřeba, aby to jako opravdu se hejbalo i v tom čase. To znamená, on právě často, třeba když máme
25 snímků za sekundu, tak natáčí 50 nebo setinou, ale rozhodně ne víc. Jo? Mm-hmm. Protože když by natáčel 500, 1000 na tom, tak to vypadá světle, tak je to nepřirozený. Jo? Takže tam jako ND filtry mi dávají hodně smyslu. Já je nepoužívám, protože používám R5. A ty ta je nepoužíváš, protože máš kameramana. Já nepotřebuju tohle, já si nastavím 32 sekundy na tu clonu 1.2 a jsem spokojený. Jo? Ale je fakt, že na těch 1.2 objektivech už nikdy ani ta 32 tisíce na sekundy nestačí. Jo? A i s tou R5, s tím 1.2 objektivem musím clonit, abych se vůbec na tu 32 tisíce dostal. Jo? Mm-hmm. Takže jako, zvážím to, navrhnu to našemu finančákovi do rozpočtu na příští rok. To jsem zvědavý. Tak. A máme tady naše oblíbené téma a to jsou popruhy. Máme tady popruhy. Podívej se, co tady máme. No jo, Peak Design. To si myslím, že jsou úplně nejvychytanější popruhy, jaký jsem kdy viděl. Říkali jsme to asi už mnohokrát. Já mám asi dva v různých šířkách. A nejvíce mi líbí tenhle systém kotviček. Ne, to je jako vysloveně vychytaná věc. Kdo to nezná, tak to odmítá a říká, že je to drahý a nevím co všechno. Prostě nás není to pravda. No, jako zadarmo to není, to je jasný. No, dobře, ale je to prostě v poměru cena výkon naprosto geniální věc. Tohle můžete s klidným srdcem dát kterýmukoliv fotografovi. Profík vás nepošle do háje a amatér bude nadšený. No, je fakt, že to jde pro jakýkoliv foťák. Jo, protože tyhle ty kotvičky, jestli tady máme někde detail, asi nemáme, ty kotvičky se vlastně provlíknou přes ty očka, které jsou na foťáku a ty kolečka se zacvaknou do toho popruhu. Dá se to kdykoliv odendat, což teda fakt používám, fotím na stativu. Prostě kdykoliv ten popruh překážím, tak to prostě odcvaknu a mám foťák holej jenom s těma kotvičkama. Přesně tak. Spousta lidí měla kdysi obavy o tom, aby se ty kotvičky nepřetrhly. Prosím vás, nosnost té kotvičky jedný je 90 kg. Tak to udrží mě i s foťákama, i v oblečenýho. No, fakt je to k nezaplacení. A je to vyzkoušený teda. Jo? Jako, už se mi to stalo. Stalo se mi to s foťákem, který na sobě měl 72 objektiv a byla to R5, což je jako celkem těžší část výbavy, samozřejmě to nemá dalece 80 kg, ale jako šel jsem s tím, v tu chvíli do mě někdo drknul, ten foťák letěl a ta kotvička to udržela krásně, jo, takže ten foťák se takhle zabimcal, ale hotovo, nespad mi na zem, jo, takže to opravdu funguje a je to parádní, přesně jak říká kolega Luděk. Dáte si foťák na stativ, chcete fotit, aby se vám to nerozkejvalo větrem, aby vám za to nikdo neškubnul, když jdete kolem, tak prostě se to sundá, jo, a velmi rychle se to zase nacvakne. A dobrý je, že tam ty kotvičky jsou 4 v tom balení, takže vy můžete to dát na 2 foťáky. Jo? Jeden foťák, druhý foťák a vlastně jenom připnu na ten foťák, který chci mít na rameno. Tohle právě běžně dělám v situaci, kdy těch foťáků mám u sebe víc, typicky v baťohu 2 foťáky. A jenom přehazuju jeden řemen, který mám na krku a... No, ne, to je opravdu vychytaná věc. Jsou tam 3 tloušťky toho popruhu. Je tam úzký úplně takový, ten se hodí na lehčí přístroje. Pak je tlustší, takový, řekněme, prostřední. To může mít tak, já nevím, 3-3,5 cm, možná, něco takového. No. A pak je široký, ten se hodí hlavně na ty velké zrcadlovky. No. A musím říct, já ho mám taky, ten široký. Já mám jeden ten široký a jeden tenhle, ten prostřední. A ten prostřední používám úplně nejradši. Tak já jsem si ty Peak Design popruhy kupoval ve chvíli, kdy ještě ten prostřední nebyl. Takže jsem si koupil i ten tenkej, i ten tlustej. Ten tlustej ztratil náš kameraman a ten tenkej mi zahavila moje kolegyně. Takže nemám ani jeden. Kameraman nám dává pokyn z režie, že Michal kecá, že toho prý neztratil. No uvidíme. Hele, ale máme tady ještě nějaký jiný popruh. A je to od firmy Op/Tech. Optek. A já od nich mám nějaký prastarý popruh a je teda vychytaný. A koukám, že firma Optek
se rozhodně jako neuchýlila k jiným směru, než kterým začala, protože oni dělají ty popruhy tak jako neuvěřitelně propracovaný. A tohle to je popruh, když potřebujete, když jste, já nevím, reportéři, fotíte svatby, fotíte něco, kde prostě potřebujete mít dvě těla neustále po ruce. Potřebujete mít pověšený na těle svém vlastním, pokud možno jakoby stabilně a bezpečně, tak tohleto je velmi dobrá vychytávka. Tak to jsem vůbec neznal. Fakt? Ne. To jsem vůbec neznal, to vypadá jak popruh na koně pomalu. Ne? No, nebo se dá použít jako kšandy. Mm-hmm. Když ti padají gatě. No ne, ale fakt jako je to šikovný. Samozřejmě tohle nevyužije úplně každej, ale v případě, kdy opravdu potřebujete mít dva foťáky po ruce a nechcete vždycky ten druhý tahat z brašny, tak tohle to je velmi praktický řešení. No jo. No. Víš to. Hele, a máme tady dalekohled. Používáš dalekohled někdy? 105 stovku používám jako dalekohled. 105 stovku, jo, to je takový ten dalekohled za 80 tisíc. Ano. Tak tohle je o něco levnější, tohle je do 4 tisíc, dokonce taky teďka v akci. Hmm. 10,42. Co to znamená? 10 je přiblížení, 42 je průměr té přední čočky. Ano. A platí, že čím větší je ten průměr, tak tím je to světelnější, to je podobný jako u objektivu. A ta 10-42 si myslím, že je tak jako ideální kombinace, protože když bude světelnější, 10x50, tak bude strašně veliký. Mm. Když bude užší, no tak zase bude blbě vidět po tmě, nebo jako za horších světelných podmínek, protože nejenom tyhle, ale dalekohledy se obecně dost často používají pro pozorování zvěře. No jasně. Jo, a dost často se chodí pozorovat zvěř za špatných světelných podmínek, takže obecně platí, že čím lepší ta světelnost, čím lepší ten průměr, no tak tím je to jakože líp vidět po tmě. No a pokud jde o to přiblížení, tak 10x přiblížení si myslím, mám to vyzkoušený a pravděpodobně mi mnozí dají za pravdu, že to je tak jako maximální přiblížení, který v klidu udržím z ruky. Jo. Jo, protože když jsou třeba dalekohledy, který přibližují 12x a i víckrát, tak máš velký problém to fakt udržet v klidu. Musíš si opřít ty ruce o něco, což mnohdy nebývá úplně jednoduchý. Prostě dalekohledy, který přibližují 10x, jsou, řekl bych, takový jako nejlepší kompromis mezi tím, co vidíš za detail a abys to jako viděl na jednom místě. Neroztřeseně. A vidím, že dalekohledem jsem tě nezaujal, to ode mě nedostaneš. Dobře. Co rukavice? Máš rukavice? Mám úplně blbý rukavice a hrozně se mi líbily ty, co jsi měl loni na těch toulkách. Jo, to byly totiž nějaký takovýhle. Fotografický. Ano. Od firmy Valeret. To jsou norský výrobce rukavic. Hele, a tohle jsou ty moje. Valeret Ipsut. M, já mám teda, nevím, jestli to je velikost, já mám nějaký, jo, je to velikost, já mám velký. A tyhle ty Ipsuty, tak to jsou tak teplý, tak vychytaný rukavice, hrozně se mi líbily. Nebo líbily, já je mám doma v šuplíku a těším se, až bude za zima, až budu chodit v zimě a budu se Michalovi smát, že on má zmrzlý ruce, že on má úplně super rukavice, takový ty pletený, který jsou vlastně úplně k ničemu. Viď? No tak foťáky mi nepadají, takže jako... No, protože... to je jedno. Mm-hmm. Ale můžeš si tady pořídit i různý, nejenom ty tlustý huňatý, co mám, ale jsou tu jako i slabší. Ne, jsou fakt, že takovýhle tyhle, jako poloviční palčáky. Tyhle rukavice jsou dobrý, protože tím, že mají odpínací ty prsty, tak právě se dá pohodlně tím jedním prstem nastavit foťák, dokonce i dotykový displej se tím dá ovládat. Můžete si vyzkoušet jaký to prohlížení a třeba mobil se s tím dá rychle vyřešit, odpravit to, ale nemrzne vám celá ruka. Jo? A takový ty rukavice, které mývají ty dotykové plošky, tak to samozřejmě funguje taky, ale nikdy to není tak přesný, jako to, když si ten prst odklopím a udělám to tím svým bříškem toho svého prstu. No, to jednak a jednak, když třeba vezmeš do ruky mobil a máš to odemykací na otisk prstů, že jo, tak tady to jednoduše odemkneš, když to
takhle si musíš sundat rukavice. Je to pravda. Tyhle ty rukavice, za to dám fakt ruku do ohně, že ty jsou fakt bezvadný. Hmm. Velmi dobrý dárek. Tak, a co tam máme dál? Myslím si, že už se pozvolna blížíme ke konci. Hele, to je ta křišťálová koule, co jí potřebuje na to věštění. Ale to si musíme pořídit, čověče. Protože vy máte vždycky spoustu takových zajímavých dotazů a nám mnohdy chybí informace, takže bychom potřebovali něco takovýhleho, do čeho když se koukneme, tak uvidíme tu budoucnost, nebo aspoň svět zhůru nohama. Jo, jako ona je to taková blbost, se kterou se ale náravně vyblbnete. To je právě na to. Od toho ty blbosti jsou. Hm. A je k tomu pěkná taštička, takže pak zahodíte tu křišťálovou kouli. No ona vám jednou upadne, máte to vyřešené, to je jasný. A do té taštičky si pak budete dávat něco jiného. Jo. Ne? No asi jo. No. No křišťálová koule, znáte to všichni. Kouknete se přesto, vidíte to zhůru nohama. Hm? Parádní. Ale to bychom si fakt měli pořídit. Ne, ne, no tak kdy bude A9 trojka, to musíme tyně tady z toho vyčtem, že jo? No, tam to vidět není. Hele, zálohování, tak to je teda moje téma zase. No, tak povídej. Lidi se totiž dělí jenom na dvě skupiny. Jedni, kteří zálohují a ti, kteří ještě nepřišli o data. Tak nás by zajímalo, jak zálohujete vy. A my se tady podíváme na to, jak zálohovat máme se dá dvě, na cestách. Dvě možnosti. Hmm? Já jenom, abyste viděli, že je to taková jako praktická věc, tyhle ty SSD disky. Tak tady máme dva od SanDisku, 512 MB rychlost a kapacita 1 TB, anebo od VDčka, to je 500, a přenosová rychlost je až 1050 MB za vteřinu. No, to jsou samozřejmě nesmysly, ale... to já vím. Ale to je úplně jedno. Prostě klasický pevný disk, který máte, tak je sice dobrý, že má velkou kapacitu, ale jsou v něm takové rotační věci. Představte si to jako gramofonové desky. A když na to něco zapisujete, tak se to škrábe do té gramofonové desky magneticky, ale jako zjednodušeně to tak můžeme říct. No a teďka vy sedíte v tom vlaku nebo v tom autobuse a koukáte na ty fotky, nebo takhle krásně sedíte v autě, že jo, upravujete ty fotky, nebo stahujete, zálohujete a přijde nějaký kolega, otevře dveře, sedne si tam jako typicky náš kolega, ten disk vám schodí, ono se to odpojí a data jsou v čudu. A kolega řekne, ježíš, promiň. No, on většinou říká, se nepo, ale to je... to je prostě problém toho, že jako ty data vlastně jak se tam točí, tak se to může snadno poškodit. To je jeden problém. A druhý problém, který to má, je, že to je strašně pomalý. Ty pevné disky jsou pomalý. A než na to ty data, dneska velký data, že když si vezmem 80 MB RAV z bezrcadlovky, tak to se nahrává nějakou dobu. A než to tam nahrajete, tak to strašně dlouho trvá. A tím pádem to nebudete zálohovat, protože je to prostě dlouhý a zdlouhavý. Já to udělám večer a už to neuděláte. SSDčko je úplný opak, tam se nic nehejbe, čili je tomu úplně jedno, jestli s tím kvedláte za zápisu nebo ne, je to jak mobil nebo jako tablet, prostě to funguje furt. A samozřejmě, jak se tam nic nehejbe, tak i kdybyste s tím spadli nebo vám to spadne, tak se to nic nestane a je to rychlý. Já jsem právě chtěl ukázat, že ani jsme to teda připravovali, protože jsme tady teďka stahovali nějaký fotky, tak já tady mám nějaký SSDčko od Adaty. Hmm. A to je přesně ono, je to terový, připojuje se to přes USB-Cčko a nemám žádný problém. Na cesty sebou vozím malinkatý noťas, který má taky SSDčko, takže se nebojím toho přesně, že když mi to někde spadne, že přijdu o data a na cestování, na přenášení dat a jako takový ten rychlej transport je tohleto úplně super. Je to rychlý a tím pádem ty data zálohujete, protože vás to nestojí tolik času. Než vám donesou chlazenou 12, tak to máte zálohovaný. Tak. A tím jsme došli na konec článku. Víc typů pro vás nemáme. Až zas někdy příště. Ale koukám, že tam máme spoustu dotazů. Máme tu spoustu dotazů, tak jdem na ně. Máme na to 10 minut, člověče. To jsme se zakeceli, to není možný. No jo. Tak povídej. Tak prosím tě. No. Batoh pro menší zrcadlovku, aby byl přístupný ze strany bez sundání ze zad. Něco malého tady chce.
No, to si myslím, že je právě to Manfrotto, co tam bylo, ta 110. Mně došlo, že tam bylo Manfrotto 110 a já mám 310. Ta 310 je větší, ale ten princip je stejný, já to zkusím ukázat. Jo, že tady totiž ten hlavní vstup je jako zezadu, ale z boku, a mám to tady ještě takhle jako provlečený, aby se to nedalo samo od sebe odevřít, já to ukážu z druhé strany, tady je totiž taky přístup, tak aniž bych ten baťoch sundával zezad, tak se tam dostanu. Takže za mě ten Manfrotto 110 za těch 2000, kolik to tam bylo, něco, tak je velmi dobrý. Já používám od Peak Designu takovej ten sling, nebo jak se to jmenuje, což je vlastně brašnička, taková ta nabok, s jedním uchem a tam se mi vejde v podstatě všechno, takže to používám na tyhle ty srandy. Tady další dotaz je totiž, kam dáváte 72 stovku nasazenou na těle. Tak já přesně tady do téhle ty brašničky. No, já zase do toho, jo, protože... No, ono totiž třeba kanoní RF-ková 72 stovka je tak maličká. Ta je malinkatá, to je takovýhle objektiv. Jo, že se to krásně vejde a nemusím to řešit. Tak, chtěl bych se zeptat, zda R5, R3 je možné nabíjet z powerbanky přes USB-C. Ano, je to možný, ale pozor na to, nejde to z powerbanky, která má USB-A a vy tam dáte A na C kabel. Musíte mít powerbanku, která je C na C. Mám to osobně vyzkoušený, když mám C na C, tak se to krásně nabíjí, když mám jakoukoliv powerbanku, ale přes Ačko, tak to nenabíjí. Je tam nějaký rozdíl v napětí nebo v něčem takovým, nejsem elektrikář. Váš názor na 1DX v tomto roce? 1DX jedničku, nebo dvojku, nebo trojku? S trojkou bych vůbec neměl problém. No jasně, že ne. Dokonce jsem zaznamenal včera, že Canon bude představovat nějaký nový firmware, jo, kde se zase ještě trošku rozšiřují možnosti toho autofokusu, speciálně u D3 nebo DX3, takže jako to stále je jeden z nejlepších foťáků na trhu, jo, to bez jakýchkoliv debat. Tak. Potřebuju kupovat prší plášť na Z9? Já bych si ho koupil. No, jako je to vždycky lepší, ale Z9 je jako... Ta odolnost je v té úplně nejvyšší třídě, jo, takže ono to vydrží neskutečné věci, ale pokud tu techniku člověk má aspoň trochu rád, tak ten prší plášť přece jenom pořídí. Je to lepší. Tak. Jistota je kulomet, jak se říká. Mám v plánu koupit si FD Canon objektiv a nasadit jej přes redukci na RF Bayonet kameru Red Komodo. Bude mi fungovat focus, peaking, histogram a podobně? Co funguje přes redukce a co ne? No tak redukce tu kameru jsou... já vůbec neznám. Abych já taky ne, takže... ale obecně se dá říct třeba na R-ku nebo na R5C, když tam dám objektiv jakýkoliv, třeba M42, tak focus peaking funguje, protože ten je na bázi kontrastu, takže ono to ukazuje, že kde mám zaostřeno. Normálně mi funguje měření, to znamená, ten foťák pořád dokáže dělat... A ty si akorát musí zaclonit, že jo? A... Přesně. Já musím to. Clonit, musím ostřit. A co je takový trošku otravný, pro kameru to asi nemusíte řešit, ale pro mě třeba do focení to důležité je, že tam vlastně nejsou v exifu žádné informace. Jo? Ono to neví, jaký objektiv tam byl nasazený. Takže když potom tu fotku nepopíšu a hledám to v Lightroomu, jo, kdy jsem to fotil tím Heliosem, tak vlastně to nenajdu, protože ten objektiv není známý. Jo. A je taky dobrý, nevím, jestli to zrovna ta kamera tohle umí, ale třeba na foťáku se nastavuje ohnisková vzdálenost pro ten objektiv kvůli stabilizaci. Jo, protože ten foťák stabilizuje čipem a když ví, že tam má 50, tak ví, kolik s tím má hejbat a jak. A když ví, že tam je, já nevím, třeba 24 nebo něco takového, tak zase stabilizuje jinak. Jo. Na kameře to asi řešit nebudete muset, ale jenom takhle si myslím, že je to dobrý říct. Když použiju kombo EF300, 2.8 a dvakrát konvertor na R3, R5, budou výsledky znatelně lepší než 5D Mark IV? No, co do kvality fotek, tak si myslím, že budou srovnatelný, jo? Respektive na R3, která má 24 megapixelů, tak tam budou ty fotky vlastně o něco ostřejší, protože to vlastně nestihne to 24-megový rozlišení, nestihne to jakoby vykreslit všechny ty obrazové vady, takže o něco lepší to bude na R3. Pokud jde o ostření, no tak to spolehlivě bude lepší než na 5D.
Určitě. Ten autofokus je jak na 5C, co to bylo, 5 a 3? 5D, 4, no. No, ale ty bez zrcadlovky? Ne, 300, 2.8, jo, přes dvojitý konvertor na R3 a 5C, no. Jo, takhle jsem to myslel. No, tak ta R5 a samozřejmě i ta R3, tak ten autofokus mají výrazně výkonnější a výrazně citlivější než 5D, takže určitě to bude fungovat daleko líp za horších zřetelných podmínek. No a hlavně oproti zrcadlovce, tam je těch autofokusových bodů strašně moc. Tam to prostě a je možný v podstatě ostřit kamkoliv, jo? Což na zrcadlovce není možné. Tak s dvojnásobným konvertorem tam bude světelnost 5,6, což pro bez zrcadlovky není nic. Jo? Takže, a u té zrcadlovky tam už to zase může být jako limitní. Jo? Takže i když samozřejmě zvládají ještě to osmičky, ale třeba jenom se středovým ostřícím bodem a není to prostě ono. Takže ono. Jako na těch bezzrcadlovkách, pokud jde o autofokus, tak jednoznačně bude výkonnější než na zrcadlovce. Má použití tiché závěrky vliv na životnost mechanismu? Myslím zrcadlovku. No tak u zrcadlovky tichá závěrka funguje tak, že vlastně se předsklopí to zrcátko, čili to zrcátko vyskočí nahoru. Nemůžete koukat do hledáčku, protože tam je sklopený to zrcátko. Ale pak teda ještě pořád existuje možnost klasické závěrky, jenom s předklopením zrcátka. To se používá dost často, když si to nechcete rozechvět. No, jo. A nebo je úplně elektronická závěrka. Ono, ta tichá závěrka, nebo ten mod Q, co bývá třeba u Nikonů, jako quiet, tichý, že jo, tak to tak jako úplně nefunguje, že by to bylo tichý. Jo, že ono, nevím, jestli jste to zkoušeli, ale když zmáčknete spoušť, tak dojde k tomu, že to zrcátko tak jako mlaskne nahoru, pomalejc, a pustí se dolů až v okamžiku, kdy vy pustíte spoušť. Jo, takže je to takový to cvaknutí, který za normálních okolností bývá jako rychlý a vnímáme to jako jeden zvuk, tak takhle se akorát rozloží do delšího časového úseku a úplně tichý to není. Ale životnost, když si nastavíte úplně elektronickou, to znamená to, že to snímá vlastně úplně bez těch lamel, tak samozřejmě teoreticky tak se to jako šetří samozřejmě ta závěrka. No. Na druhou stranu závěrky dnešních přístrojů vydrží tak strašný čísla. Myslím si, že to vůbec nemá smysl řešit. Přesně. Jo? Něco jiného je, když děláme, já nevím, časosběry a takový ty snímky, já nevím, třeba skládaný panoramata a podobně, tam, kde vlastně na jeden záběr vyplácám tisíce fotek, typicky u těch časosběrů, že jo, tak pokud mám možnost to udělat elektronickou závěrkou, tak je to samozřejmě lepší, než tam trápit tu mechanickou úplně vlastně zbytečně. Je to fakt, na druhou stranu, co vím, tak výměna závěrky nebylo takový šílený číslo, jo. Jako, no, tak jsou to nějaký, jako sice malý, ale nějaký tisícovky. Jako jsou to tisícovky, ale nižší tisícovky. Mám pocit, že jsme měnili závěrku na Nikonu 600 nebo něco takového. Tam garantovali asi 150 tisíc, že to vydrží. Měli jsme takový případ v rodině, tuším, že se to měnilo po 250 tisících, že to vydrželo. A stálo to asi 7,5 tisíce korun. Jo. Nebylo to jako nic šíleného, co se nedá zvládnout na to, že na ten foťák... Na druhou stranu 7,5 tisíce máš sadu hezkých filtrů třeba. Jo, to určitě, o tom žádná, jenom chci říct, že jako 250 000 záběrů je fakt hodně. No, to je jako šílenost, to jsou prostě... To je podle mě i zbytečný, pokud nejsem nějaký sportovní fotograf, tak jako dělat takovýhle čísla, to je hrůza. Nic, jdeme dál. Takže... pěkný večer, mohli byste mi poradit přenosné skládací pozadí, s kterým bych mohl fotit celou osobu? Tak já si neporadím. No, vím, že ale v nabídce něco máme. Na webu něco je. No, mrkněte na naše stránky, ale nevím, jestli ty se v tom orientuješ, ale skládací, já mám akorát svoje vlastní pozadí a to bych vám nedoporučil, to není moc skládací. My máme set stativů, který jsme kupovali u Škodu, ale popravdě nevím jejich název, prostě jsem tam dal hledat stativy do ateliéru. A takový to rolovací. A rolovací pozadí, jo, a tam jako bych neřešil úplně moc, co, od koho. Ale já vím právě, fakt na to mrkněte, protože vím, že máme v nabídce takový, jak se vysouvají takový ty reklamní banery, jestli víš, jak to je zarolovaný a vlastně na tyčku se to natáhne, tak to vím, že existuje a mám pocit, že bychom to měli mít v nabídce. Zkuste na to mrknout, tam určitě něco najdete. Tak a trošku zrychlíme. Tady paní slečna Kristýna se ptá, co říkáme na filtry od VF Foto, od pana Fučíka. Hele, já na to neříkám úplně nic.
Já mám jako filtr od tvé eFota a vím, že jsou to filtry vyráběný, respektive navrhovaný u nás, vyráběný, pokud vím, v Číně. A nemám s nima jako žádnou zkušenost. Nemůžu říct ani, že jsou super, nemůžu říct ani, že jsou ničemný. Jenom vím, že existují, že jeden filtr mám, nějaký ochranný, nějaký UVčko nebo co to je. A je to prostě normální filtr, který funguje. Ale víc zkušeností s nima nemám. Vím, že spousta lidí si je chválí a vím taky, že firma VF Auto se hodně snaží o to, aby ty filtry byly chválený logicky, že jo? Protože se snaží proniknout na už vlastně docela zaběhnutý trh, jo? Takže konkurují určitě cenou, ale abych řekl pravdu, nedokážu říct, jak jsou na tom třeba s ochrannýma vrstvama, jak jsou na tom s kvalitou skla. Vím o nich jenom to, že existují a že samozřejmě máme v nabídce a že se poměrně dost prodávají, takže jako, že by to byl nějaký šmejt, to určitě není. Ale jestli to snese srovnání s BVčkem a s Hojou, to nedokážu říct. Já jenom vím, že nám je VF Auto chtělo dát na test a měli jsme se ozvat, a my jsme se neozvali. Takže tohle no, tak to můžeme taky napravit, ale. To bychom měli napravit, protože si myslím, že je to docela cenově atraktivní nabídka. Vím, že jsou dostupný právě. A co vím, tak třeba kamarád Jarda Hora je používá a je s ním velmi spokojený. No, tak. Takže my na ně mrknem. Pane Bouško, jaký foťák byste chtěl od Ježíška pod stromeček? Pana Hudka sponzoruje Coca-Cola, ten si může koupit, co chce a nemusí čekat na Vánoce. Tak jasně, mě sponzoruje Coca-Cola, náš tady střihač vždycky si vystřihne ten moment, kdy já se potřebuji napít, tak mě tady vysponzoroval. Luďo, co chceš k Vánocům, co mám říct Ježíškovi? Jeden? No jeden, samozřejmě, kromě lajky Q2, protože neumíš říct lajka. Lajka? No, tak dobře, tak už můžeš. Jestli ještě jednou řekneš lajka, tak nemůžeš napsat Ježíškovi o Q2. A lajka. No, já nevím, to je složitý, no, protože těch foťáků dobrých je strašná spousta. Za poslední dobu, a to, co jsem měl naposled v ruce, co mě zaujalo, tak to byla samozřejmě Z9 Nikon. No, tak jsem to uhod. No, ale musím říct, že asi víc se mi líbila R3. Ale to není jako, nemůžu říct, že ten foťák je lepší, je to prostě jiný, ale Mě ta R3 prostě hrozně bavila. To byl foťák, který mě prostě bavil. Tak R3 a v ní všechny objektivy. No to bude k tomu, doufám. Mm-hmm. Aha, jo. Jestliže to k tomu nebude, tak tu Z9. Tady až konopásek alias, no nic, to jedno. Kluc, něco na zálohování přímo z foťáku na disky, něco takového, myslím, bez použití PC, díky za stream. No, helejte, existuje od VDčka taková věc, je to externí disk s baterkou a má čtečku SDček a zároveň Wi-Finu. Dá se vyndat ta SD karta z foťáku, strčit to do toho disku, on se na baterku nažhaví, natáhne všechny ty věci z té SD karty na ten disk svůj vlastní a ještě přes Wi-Fi vám to pustí. Tak tohle je jako jediný, co jsem našel takovýho, že se dá rovnou z toho foťáku, ale není to rovnou z foťáku, je to z SD karty. Jo. My jsme kdysi dávno s kolegama používali, a to byl vlastně něco na tomhle principu, byl to pevný disk, rotační, že jo? A mělo to sloty na paměťové karty, tenkrát ještě na compact flashe. Jasně. A vím, že každý den jsme do toho stahovali, co jsme nafotili, vždycky se to vytvořilo složku pro, já nevím, tu kartu nebo ten den, jo? Jakože to pak bylo zpětně lehce identifikovatelný a to bylo docela dobrý. Jo, jako tyhle ty řešení existují, nevím, VN MyCloud, nebo tak nějak se to jmenuje. Nevím vůbec, jak se to jmenuje. Každopádně nic jiného jsem nenašel lepšího než službu Canon Image. To je služba zadarmo, kam se zaregistrujete a ten foťák přes Wi-Fi nahraje fotky, které si řeknete, čili může nahrát třeba jenom RAVy, nebo RAVy i JPEGy, nebo jenom musíš JPEGy. Musíš mít tu Wi-Fi, nemůže být někde v terénu. No. Tak dneska data stojí jako 0,0 nic, jo. No, takže já to dělám tak, že si to nahrávám přes mobil. V Africe? V a co? Kde no, seš? Tak prostě se to nahraje přes tu Wi-Fi, že jo, na hotelu mají všude Wi-Fi. A to se nahraje do cloudu, čili to je ještě bezpečnější než ten disk, protože to vám nikdo nezabaví. Nespím v hotelu. Kdo nemá Wi-Fi, jak není. Tak,
Zdravím, doporučíte mi vámi oblíbený osvědčený stativ na krajinu, Benro, Manfro, to něco, s čím mohu trošku cestovat a nebude mi to vadit. Tak jde o to, na jaký foťák, ale my už jsme tady oba říkali, že používáme Manfrotto Bifrico GT karbonový a já s tím fotím dokonce i s 810 Nikonem a s těžkýma objektivama. Je fakt, že když tam dám to 70-200, takže už to není úplně ono, ale to je tak jako jediná limitní situace. S 24-70 s běžnýma objektivama s tím fotím a ten stativ je složený asi takhle malej, váží necelý 2 kila, dá se vytáhnout do výšky, že normálně, když stojím, vlastně. tak to používám. Takže za mě to Manfrotto Bifree GT Carbon. Já jsem vystřídal stativů hodně. Musím říct, že nejvíc mi vyhoval ten, který už nemám, protože jsem ho vrátil a vrátil jsem ho s tím, že je moc drahej a že určitě bude existovat levnější varianta. Měl jsem Gico. Já jsem Gico Traveler, nebo tak nějak se to jmenovalo. No, ale ono to je vlastně stejná kategorie. No, a akorát tenhle ten stativ stál jako strašný mamilion. A jako lituju toho, že jsem ho vrátil, jo, protože ten byl fakt dobrý. To Bifrico GT používám dneska, mám ho hrozně rád. Je to prima stativ na cesty, jo, za tu cenu úplně jako super. Ale je fakt, že třeba když jsem mýval 850 a k tomu velký nějaký objektiv, tak to bylo takový jako, jenom jsem viděl, jak se ty nožičky prohejbají a nebylo mi z toho pocitově dobře. Ale že by to jako neuneslo, to ne. Jenom to takový divný pocit, jo. Tak jako to Gico, s tím bych šel kamkoliv, to prostě fungovalo báječně. Jo, Gica máme v nabídce, mrkněte na to. Hele, máme dotazy? Máme dotazy, tak máme i odpovědi. Hele, ještě jsou tady. Nemáme už 77Dčko, je to brá zrcadlovka? Je. Já bych vůbec proti ní nic neměl, myslím si, že ta zrcadlovka... Ve svý třídě není co řešit, jo. Bych řekl, že většina dnešních fotoaparátů, včetně 77Dčka, pořád přesahuje možnosti toho, co běžný člověk potřebuje. Jo. To je pravda. No. Takže jako, to, že si koupím jiný foťák, ze mě neudělá lepšího fotografa. Jo? Když si koupím jiný objektiv, tak to je o něčem jiným. Protože lepšího objektivem... fotografa to z tebe taky neudělá, ale... To není pravda. Fakt? No jasně. Tak už si fotil 24-70 nějaký zvířátka tamhle daleko? Fotil? Jo. A jaký byly? Takhle maličký? Malinkatý. No, tak to je ono. Takže když se chcete zlepšit, tak doporučuji spíš jít cestou objektivů, dokoupit si teleobjektivy, dokoupit si třeba širokáče, dokoupit si i takový ty různý efektový objektivy. Jo? Jako ono to je s tím strašná sranda. Objektivu je strašná spousta, no. Že jo? Makroobjektivy, portrétní objektivy, přesně. Jejda. Jo? Vyjde vás to levněji a udělá to velkou parádu. A pak můžete samozřejmě upgradeovat tělo, když zjistíte, že tam máte moc šumu nebo to pomalu ostří nebo něco takového, ale jako na to naučení se si myslím, že to je nejlepší i touto rozhodně. Cestou. Tak, poslední dotaz, 1840 ZDX, už jste to měli v ruce? Ještě bohužel ne, myslím si, že ještě nedorazil do České republiky. Ale určitě ho testneme, protože to je docela horký adept na rozumný objektiv na Luďovo hipsterský ZFCčko. Už jste si všimli, že on takhle si nechává ten plnovoust narůst? No, to si nechávám už tak 20 let. Chlapče. Pomalu zapomíná zavazovat kaničky a pije jenom kyselý kafe. Kafe nepiju. Zkazí každou srandu. Zase se neznáme týden. Helejte, myslím, že jsme hodinku propovídali, na dotazy jsme odpověděli, co tam bylo. My zase zveřejníme na blogu Fotoškoda článek, kde bude odkaz na formulář, kam můžete pokládat další dotazy, aby jsme se na ně mohli připravit a lépe odpovědět, protože ne všechny věci víme z hlavy. Luďa teda jo, ale on to tají, že je Wikipedie. Takže my se na ty dotazy lépe připravíme, když nám je dáte dopředu a budeme se na vás těšit. To se těšíme vlastně už teď. Ale mám pro vás ještě jednu úplně super pecku, tak zbystřete všichni, kdo byste chtěli pracovat ve Fotoškoda. Mrkněte k nám do blogu, protože tam najdete článek o tom, že hledáme nového kolegu na pozici asistenta fotoservisu. Nebudu tady o tom se víc rozkecávat. Pokud vás to zajímá, nebo byste věděli o někom, koho by to zajímalo, dejte mu zprávu a v blogu najdete bližší informace. Tak, a to byla poslední pecka nakonec. Tak, to byl ten borec nakonec.
Ten borec nakonec, přesně tak. Zdravíme nového borce nakonec do Fotoškoda. Třeba se tam uvidíme. No tak jak jinak. Uvidíme se v tom dalším streamu. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.